Uvažujete nad SPC rigidní podlahou? Sledujte následující video a dozvíte se základní informace, které vám pomohou při výběru. Rigidní vinylové podlahy SPC. Jedná se o novou generaci vinylových podlah. Je to takový hybrid mezi dlažbou a vinylem, kdy oproti vinylu jsme dosáhli lepší tvarové stability a nižšího tepelného odporu. Mezi hlavní výhody patří to, že jsou 100% voděodolné, mají nízký tepelný odpor, nejsou vyráběny z umělé hmoty, jsou odolné vůči UV záření a v neposlední řadě jsou recyklovatelné a ekologické. V případě dalších dotazů nás neváhejte navštívit na našem showroomu anebo webových stránkách. kpp.cz